Yeah! To byl jumpscare, protože dámy a pánové, dneska si opět zahrajeme Five Nights at Freddy's 2. Reimagined. Kurva, to je debilní slovo. Jdeme se otvrnout, jdeme hrát dál. Každopádně, já jsem tady tuhle tu hru dál hrát vlastně svým kamarádovi, takže musím odehrát ty noci znova. No nic, jdeme na to. Takže tím pádem myslím si, že začíná. Jo, druhá noc, Tuesday, OK, tak jo, nevadí, tak si to odehrajeme a půjdeme dál. Pokusíme se to dneska dohrát. Jestli se mi to povede, myslím si, že ne. Jo, vzhledem k tomu, že jsem neodehrál ani FNAFko jedničku, protože mě to vždycky nasere, že mě to nejde dohrát. Tak drž hubu! Tak si myslím, že ani tohle to jakoby nedokážu dohrát během dneška. Do you remember? They always gave me the creeps, like they were staring right through me. They were fine with the kids back at the old diner, but here something feels off about them. 21st night, September. I was changing the night, nevím. They've trashed the place multiple times. Kdo to je? Kdo co to kolem brousí? Rozsvědá pokoje, všude strká giaty. Rys a rys. Je to Sigma kočičí. Je to Sigma Skibidi. Sigma Skibidi. Je to Rizzler z Ohio. Zabiju se do hlavy. Proč to tady zpívám? To je pěkně v prdeli. Já se asi zabiju. Proč zpívám tenhle brain rot? Skibidi dob yes, yes. Trošku se tam pohnulo, to je v pořádku. Kámo, drž zubu. Gary! Něco takový dlouho řekl. To rádio reálně hraje? A škoda, že nejde kliknout na ten jeho nos, že to nedělá ten zvuk. Swag? Vypnu to. Remember, share, and trolls don't get blocked. Už dokecal, vole, debil. Co to, Sigma? Co to tu slyším za zvoučky? Kdo pak mi to tu loupe perníček? Ty vole, ten je naspeedovaný. Ha? Skibidi. Já jsem trošku miskliknul. Já jsem hodně miskliknul. More! Stop it!
Kolik je hodin? 3. Teprv 3? A už se to tady děje tolik, vole, to nedohraju dneska. Hra nedohratelná, skurvená, vole, debilní. Nejhorší je, že to je Roblox, kámo, že mě děsí Roblox. Čika se nám hejbe. A už se nám hejbe i Foxy teda. Foxy se hejbe teda tím způsobem, že jde slyšet takový to wow, že udělá takový nějaký sigma zvuk. Pak na ně musíte zasvítit, aby on zmizel. Ano, tady furt je, to vidím. To není problém takovej. Kámo, to ubíjá hrozně pomalu ten čas. Co to tady tweakuje? Nic tady netweakuje. Brácho, budu tweakovat. Čau. Smash or pass, Chica. To je Chica, definitivně smash. Change my mind. Toy Bunny, smash taky. Prayer. What the hell? Prák bowler. Bro, netweakuj. Buď v klidu. Týpek sežral moc krát tomu, tak tweakuje. Doufám, že za chvíli nebude chtít vyhladit půlku Prahy. Got him! Got him! Mám ho. Jo, prdele s maskou. More, kdo mi to tu leze? Ty mi tady lezeš, nice. Ty za mnou klidně pojď, tebe tady uvítám rád. Co kdybych místo Stay 12 jmenoval Freak 12, kámo? Imagine. Bro. Netvíkuj. Let's party, more like let's freak. Got him. Ding dong, ding dong. Ding dong, ding dong. Neměl bych tolik skákat, já jsem před chvílí ještě jedl a bojím se, že se za chvíli pobleju. Ještě jsem docela ve stresu z té hry, nebudu lhát, takže mě docela jako bolí břiško myško. Tak jo, jdeme na třetí noc, pokusíme se to nějak dohrát. A nejdřív si dojdu pro čaj, takže tady počkejte. Mezitím jděte na stránku stay12.cz a jděte si koupit nějaký krásný merch. Já si jdu pro čaj. Wednesday? Tak tanč, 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 ruka má, má, má. Jak říká Detain? Co pak dělá si Detain? Drž hubu! Nech mě hrát. Tak mluv. Jo, Mango, okej. Co ty kamery, jako já jsem to doteď nepoužil, funguje to nějak vůbec? Frederick Fazbear? Co to Sigma? Tak jo. Co? Takže teď jsem zmatený, na Mangle teda funguje flash, anebo ne? Flashlight. Got him! Našli jste tam děcka mrtvý, vole, mi to jasný. Takže v týhle noci už se pohybuje. Freddy, Foxy, Toy Chica, Toy Bunny, Mangle. 5 animatroniků tady mám na sobě, super. I like it, Picasso. Držu žubu, kámo, nech mě hrát, nech mě vařit. Prosím tě, drž žubu. Tak. Kurva! Jak to, že to nefunguje?
Ah, bože. Ne! Bro! Kde je, kde je, kde je? Kámo, kde je Frederik a proč se tu směje? To se minule... Do prdele. Kámo, jak to funguje? Ej, jo! Kde je? Bro, další kamera v prdeli. Jak já opravím ty kamery? Kam já hraju... Kam jako hraju bez půlky kamer teďka? Ty vole. To je debil! Tak já nevím, jak to funguje. Ty vole! Tak to jsem v prdeli! Dobrý, takže to jde nahodit. Mangle, Mangle je tady, Mangle je tady. Kámo, se soustředím jak nikdy. Kolik vás tu je? Yes!
třetí noc je za náma. To je dál, než jsem se dostal v prvním videu. Výborně, výborně. Tak jo, dobrý. Nevím, jak furt opravovat ty kamery. Nechápu, jak fungují ty pojistky, které mám za sebou, na který se musím otáčet. Jsem z toho trošku jako zmatený. Nevím, jestli jako ten elektrický výboj, ta rána, kterou já tam vždycky dostanu, jako tam má být, že to jako znamená, hej, je to hotový, je to opravený, vyndal to, zamdal to, hotovo. Nebo jestli to je jako fail, že musím dělat něco extra ještě. Možná to bude fungovat až teďka, nevím, ale kámo, já to nechci hrát, já jsem z toho mají vystresovaný. Mě z toho fakt bolí břiško myško, to je hrozný. Kámo, jsem mají klep. Mě se normálně klepou ruce, ještě se tady udusím, vole. Tak jo, co mi řekneš novýho? Takže William se zamknul v Parts and Service a tam jsou asi ty mrtvoly. Ok, na čiku tohle nefunguje očividně. Proč na čiku nefunguje ten flash? Bude, jsem se lek. Tyve, teď jich tady je, kámo. Už jsou tady všichni. Ty vole! Málem jsem to posral. Ok, na Bunnyho si budu muset nasadit masku, jestli to chápu správně. Kámo! Okay.
Oni se na mě podívají, když něj zasvítím. A kurva. Dívím se, že na mě ještě nevyběhl Foxy někde. More! Ah! On mě prostě zbil. On mě prostě natáhl přes držku. Wither Bunny will make a glitch noise. No. Keep your light on him. Kurva. Takže na něj stačí svítit, ale těsně předtím, než na mě vyběhne. Ah, OK. Tak to zkusíme ještě. Ani nevím, do kolikátý hodiny jsem se dostal. Myslím si, že by... jsem to jakoby mohl dát v tomhle tom ranu teďka. Myslím si, že by to nemusel být jako zas takovej voser. Dáme tomu ještě nějaký pokus. Nemůžu se nějak vypnout? Jo, můžu! Super! Sorry, že nemluvím, soustředím se. Do prdele. Kamera v hajzlu. To je debil. Tohle nedám. Tuhle noc nedám. Ty hajzla. Vypadně odsaď. Kurva, to zase posedu! Vypadni! Ty kurvo! Do prdele! Kamo, cože? Tak to je nechuťárna! Fuj, vole! To je nejhorší! To je horší než, vole, fnafko originální! Fuj, do prdele!
Je, udělalo to něco s tou kamerou? Jo, funguje to. Ty vole. Pojď, more! No pojď si, vole! Blbečku! Ty vole, kámo, nenaspeedovaný. Where is Frederick? Děvka! Vole, oni jsou vždycky tak nahlas, tyhle si kreteň, že já nikdy nevím, z jaký strany lezou. Vole, to je nejhorší. Kámo, já jsem byl už asi v 5. hodině. To je dohratelný, ono to není tak těžký. Jenom já nevím, kudy oni lezou, jestli jdou zprava nebo zleva. A než se ten debil otočí, vole, vzhledem k tomu, že ten kreten otáčí takhle. Kámo, jde ti o život, doslova ti jde o život. Jsou tam týpci, jsou tam roboti, kteří tě chtějí, vole, ušmiknout prdel. A ty tam sedíš a děláš. Já na to seru. Já na to seru. Já jsem toho, vole, unavenej, týhle z té hry. Kolik je? Seru na to. Dohrajem to příště, vole. Jsem ve 4. noci, dostal jsem se aspoň o 1 noc dál a víc uvidíte příště. Mějte se hezky. Uvidíme se příště u dalšího videa. Kupujte merch na stydlance.cz, protože za tohle utrpení si to zasloužím, kámo. Zasloužím si vaše peníze. Mějte se hezky, uvidíme se příště u dalšího videa. Čau.